O nalití něčeho dobrého do skleniček, samozřejmě sekt je úplně tím nejlepším, co může být. A ta školka se ujímá držení CDčka, to je výborné, takže ještě si počkáme, až to bouchne. Už to bude? Nejde to? Výborně, je to tady. Tak zpěvákovi dejte málo, protože on tam ale vzadu má limonádu, tak tomu stačí jen tak pod ně. Takže, Jirko, vem si skleničku, tak. Ještě odneseme ten tác dozadu. Jirko, podrž to, nebo položíme ho na zem. Tak, a já si myslím, že jsme připraveni všichni, abychom slavnostně pokřtili nové CD. Takže Ádo, já ti předám slovo. Napřed nám o projektu něco pověz. Takže přátelé, tohleto CDčko vzniklo tak, že za mnou přijel vám známý Jarda Hájek, přijel a povídal, Ádo, tady mám nějaký texty a teď dělej. Takže já jsem se do toho pustil a udělal jsem asi 18 skladeb na 18 obcí a tímto způsobem vzniklo tohleto CDčko. Jarda Hájek dneska tu není, protože je v Praze, vykašlal se na Malákotín a ujel do Prahy. Tomu teda osladíme Jardovi. No a jinak teda bych popřál tomu CDčku, aby kdo si ho koupíte a bude to mít doma, aby ty písničky z vašeho kraje hlavně teda, aby se vám líbily. Tak, teď jsem si přidržela skleničku. Jdeme na to. A do pokřti, polej CD, výborně. Takže prohlašuji CDčku za pokřtěné, můžete ho poslouchat. Na zdraví, ať se líbí. To není a já teď poprosím každého z kmotrů.